Nazdar Minecraftáci, vítejte u dalšího videa s Ládikem, tentokrát se to bez Davida Horne. Teď jsme měli na Moravě, takže jsme na zase na Moravě, no víte, já to měl lepší, já tady měl tady první školní trika, jak se to jmenuje, ano, zahrádku, odskočit, a tady máte, dům, vidíte? Takže tady něco vemu. Když máte kameny vlastně. A tady? Měl jsem to místo meče. A tady. Takhle. Jo. No, mám tady takový malý výtah. To bylo další operátor, co chcete vidět. Ještě možná usadím na kus. No, jo. A to má trochu jiný než... Takže víte, co má... Kolik má šípů, to chcete, že nemá ani luka ožvíravě. Šípy zase 4, a tady má toto. Přestřen si železný krumpáč. Víte, no, a tady mám také tunel. Tady, jo, tady to vede ven. Víte, buď se dostanu tady. A nebo tady. Tady by to bylo. Jo, a když tak. Já vám ukážu, kde jsem tím byl na venkově. Takže jsem neměl dům. No. Víte, tohle je jenom prohlídka toho baráku. A já vám jen tak ukazuju, víte, to je moje první video. A dřív bylo tam, že pak tady někde byla džungle. Já jsem musel projít. Strašil jsem se. Něco jsem tohle. A pak jsem chodil přes zimu. Došel jsem až sem. A pak jsem zjistil, že to je tady za skálou. Víte. Tady má. Wow. Já tomu říkám. Kompot. David Kompot. Ještě jenom jsem teď celý Davidem, ale ty byly falešný. Na mě nekoukat. No, takže jako já... Sakra, co je tady s tím tunelem? No, docela se spát, protože to malé je tady. Jo, ale když chcete něco vědět, tak já mám takovou malou věcičku. Vidíte? No, takže nazdar Minecraftáci. Takže nazdar, u příštího videa se zase uvidíme. A to bude tady ten svět, jo?